Vypadá jak slepice, ale je to husa. Vrať mi ho! Vrať mi ten krumpáč! Pokud můj channel například ještě neodebíráte, tak budu strašně moc rád, pokud se nově přihlásíte, popřípadě pokud zanecháte zvoneček, díky kterému vám neuteče ani jediné video z mého kanálu. Takže tedy asi tak. A já vás vítám při sledování dalšího z hry Minecraft a v dnešním videu budeme muset přežít nějakou tu dobu s touhle otravnou husou, která nám bude co nejvíce, jí to půjde kazit Minecraft a už jenom tím, že za nám bude pořád neustále dolejzat a bude tak strašně moc dotěrná, že nám bude ten Minecraft i to celá znepříjemňovat. Ta fakt slez sakra ze mě, protože kolem mě točí jak spinner. Sakra, to byl strašně rychlý úvod, to je jedno, já si nejdřív asi vyberu tu čestku a jsem na nějakým ostrově, půjdem ho zkusit proskoumat a nějaký věci si, nebo něco málo si sehnat a uvidíme, jak moc ta, ne, já jsem chtěl říct slepice, vypadá se jak slepice, ale jak moc ta husa bude dotěrná a wow, to mi nějaká kejvka, no každopádně tam já nejdu. A kdybych mohl, tak já ji normálně vezmu tady tímhle a pak si opeču. Kdyby to fakt šlo, tak si prostě opeču, každopádně to je jedno. V první řadě si asi vezmu nějaký dřevo, to je asi jakože taková ta first věc, kterou bych jako tak si mohl jakože vycraftit, jak nekouká. Už nekouká. Dobře, už jsem si, jo, jsem si ztratil normálně na malou chvíli. Já doufám tady, že tam bude už stát, protože tady cedulka. Jo, ona tady jako, ona jako vykaděla cedulku, nebo to f. Je tady token of hanky a prejli offer. To je dobrá. Já to chápu, že tvůj otec je bílej a tyhle, tak to zní teďka docela rasisticky, jak kdyby měl být její otec černý, ale jo, vrať mi to dřevo. Počkej, to si ze mě děláte srandu. Ne, ona mi ukradla, ne, dřevo mi neukradla, já jsem sakra. No, ukradla písek, to ani by, že nemusel zakra. No to je jedno. Tak jo, já si asi v první řadě vykraftím. Já si zatím v první řadě vykraftím asi krumpáč, který bude se nám 100% hodit. A pokud se nepletu, tak ta husa by nám měla i být obtížná v tom, že když budeme chtít fightit, tak ona bude jako furt stát před námi. A už jenom to. Jo, pěkný. Tak teď nemůžu ani nic vykopat. Že mi stojí sakra v crosshairu. Vypadni, no to je jedno, tak jo. Já jdu asi, já se někam podívat, ale v první řadě bych mohl. Jo, já už vím kam jdu. Ok, já se dopojím rovnou do kejvky a jdu něco. Mě štve, jak je furt za mnou. Jako osina v zadku, co tady napsala? Slow May and Founder Hongford. Jo, já. Ale to je jedno, já si jdu něco málo natěžit, protože potřebuju nějaký surový, jo, tam je creeper, hele, nemáš třeba nějakou tu, kdyby nějakou vydala prostě zbraň ze zadku. No tak aspoň creeper tady, bum, ok. Jo, ale já jsem si, že nic nezničil, no to je jedno. Jo, tady to... Henku, kde jsi byl? Jo, už jsem se lekl, že mi to zase ukradla, už jsem se... se mě dělat srandu, what the fuck? Ach jo, nic otravnějšího jsem Minecraftu se ještě nevěděl, to je fakt síla, to je fakt hrůza, tak jo. Já jdu zpátky, protože si zpátky ty své věci. Sice jsem jich moc neměl, ale to vůbec nevadí, no hlavně tady cedulka, po ní zůstat. Teda jsem mi ty věci creeper neodpálil. Nemůžu nic těžit ani kopat. Fuj, tak jo, to by bylo. Akorát já nemám, ale tak kivka docela jakože hodně rozlehla. No to je jedno, tak já mám ten krupač, super. Já si potřebuji teďka vzít to, já si potřebuji v první řadě to. Udělat nějaký torčky, abych teda aspoň mohl posvítit. Protože je mi jasný, že ta slepice asi nemá zabudovanou jakože torčku v sobě. Což je škoda, tak jo. Takhle. Slyším pavouka, slyším, jak se tady snaží pavouk čet. Hele, tady je uhlí, tady ne uhlí, tady je tenhle. Já bych možná mohl. What? Proč mi to ničíš? Jo, dobře, nechám je tak. Já si asi udělám lepší krumpáč. Který se bude 100% hodit. Já doufám teda, že mi ta slepice už nebude otrvat ještě čím dál víc, jo, jako. Ta vypadá jak slepice, ale je to husa. Vrať mi ho! Vrať mi ten krumpáč! Vrať mi sakra ten krumpáč! Já bych jenom picnul, kdybych měl zbraň. Já bych je rekolivně zastřelil. Protože to je fakt šílený. Dobře, tak jo. Mě už irituje jenom, jak pořád za mnou běhá a jenom... Jak pořád jako kváka prostě, jo, to je už tak jakože hodně iritující pro mě, no to je jedno, takhle to by bylo, tak jo, ale tady pavučina, ale moje vlastně, čekejte, já se jdu podívat, creeper, docela po mě skočil, já teď nevím, jestli po mě skočil ten creeper, anebo ona po mě udělal creepera, protože ten creeper mi neříkejte, že skáče klokan, ne, tomu nevěřím, běž chvilku stranou, holka. Tady bych ji našel třeba jakože, kluk, a to bude asi kluk tady tohle, to nebude asi holka, by měl aspoň, kdybych našel partnera. Tak teď ještě jsem neskočil. Já bych chtěl najít aspoň nějaký diamanty nebo něco, jako aby to aspoň něco bylo tady, jakože. Oh, hustý, kvarc. Hele, skeleton.
tam jsou celá monstra, jako já zase jako necítím úplně na to fight. Dobře, tak nic. Já to vidím asi tak, že si nakopu trochu tady tohodle a dostanu se nahoru, protože se chci dostat někam úplně jinam. Bo ne úplně kam jinam, ale chci se dostat trošku někam jako, kde to bude zajímavější. Tady to zajímavý moc není, tady sakra mám jenom sebou krutu. Sakra je pojmenovala pořád jak chci, no. Tam mi fakt zase ukradla krumpáč. Tam mi zase ukradla krumpáč! Dík. No, horší je to, že tady prší, ale to je jedno, já chci jdu zabít krávy, protože potřebuji jídlo. Potřebuji jídlo a pak musím osmažit. Pak musím osmažit pěkně na rošti a... Padlo mi něco? Jo, padlo mi, jasně, tak jo, tady jsou i pumpkiny, ale to zase nechci. Já nebudu stavit teďka jako Halloween, že bych potřeboval ty pumpkiny, no to je jedno. Tak jo, to bych měl a já se jdu podívat asi za tu horu, jestli třeba nebo nějaká ta... Takhle, měl jsem tady vesnici, o to mi taky hlavně šlo. Já už jsem myslel, že se normálně vytratila, ale ne, ona tady zase. Ona se mě drží prostě jako klíště v létě. Jo. Běž toho! Nevím, já za chvilku vypouchnu a vyhodím ho z okna. Ale vy to neuvidíte, protože to nemá s webkou. Hele, tady jsou tady další uhlí, no to je jedno. Ne, to bych neudělal svýmu monitoru. To bych potom nemohl točit tohle video a to by bylo docela nemilý. To je jedno, tady je nějaký bar a ok, tady je česká. Knížka, diář. A mushroomy, wow, už můžu uvařit toho houbovou polívku. Doufám, že neumřu. Tady ještě něco napsáno, tady ještě něco. Tady, oni mi přišel mě nesmrtelný, to je jedno. Já potřebuji udělat jednu věc. Víte, co horší? Horší je to, že my nemáme to vidět. Ona mi co ukradla. Ona mi ukradla torčky. Rychle mě ukradla torčky a odběhla. To je jedno, já si potřebuji udělat to. Já si potřebuji udělat jídlo. Ale mě zajímá, co je tam napsanýho, ale já si nechci moc vycházet, protože... Jo, ona mi ho udělala tady, takže můžu, dobrý. Jo, jasně, myslím, takže tady můžu zasadit asi ty houby. To je sice krásně, hele, tam je ten... Mě skeleton, skejkůň. Ten mi ale k ničemu, to já nepotřebuju. Jakože. Já potřebuji teďka jídlo, to je asi moje jako hlavní ta priorita, super. Hello, hello there. To je musel úplně dementní. To je to je šílený prostě. Přijdeme, že si ze mě dělá prdela, nebo prostě to dělá na schvál, já nevím. Já si tam prostě vypaluju jídlo konečně. A hlavně, že je zpátky. Sorry, I broke chest. Víš co, hele, pojď, umřeš teďka. Teďka už je, teďka už to mám spočítaný, pojď sem. Pojď tady, dělej, tady máš kamaráda, ten si se bude chtít, jak nechce jít schválně, jako vidí to creepera a říká si prostě, ne, já nikam nejdu. Jo, jako ono ještě jde pryč, ne, počkej, já ti vedu kamaráda. Počkej, dělej, vedu ti tady společníka. Dělej, tak a pojď, můžeš už bouknout, pojď. Ne, nesmrtelná. Tak, já jsem, že se mi ty věci ještě nedespavily za tu dobu, co jsem tady nebyl, ale jídlo se mi vypálilo, takže to je pozitivní, aspoň to tady je dobrýho, ale teďka, co mám teďka dělat? Hle, kosti. Ne, jo, kosti. No, to je možná tak pro psy. Pěkný. To je jedno, je tady milion prasat a já jsem s vámi podíval ještě trošku dozadu, já se jdu podívat, já to tady už trošku prozkoumat, jestli náhodou, třeba jako, já bych si ty slepice nějak zbavili, radši nebo dáme panové, jestli máte nějaký návrh, jak bych říkal prostě slepice, nezajímá mě to, sice je to husa, nejvíc otravná husa, co jsem kdy viděl, ale s vámi mi do komentářů napište, jak byste se jí nejraději zbavili, nebo jestli máte nějaký jako rady, jak se jí zbavit a já možná do příště si nějak tak zbavím, protože tady je další creeper, to je sice krásný, který jde po mně samozřejmě zase. Tady nic není, tak já potřebuji to creepera zbavit. Tak. Já jsem chtěl nějakou vesnici nebo něco, třeba tady není. Ale zatím tady fajtím jenom s creeperem, není třeba něco tady. Kouknu se, protože já jsem teďka už na druhé straně toho ostrova, že jo, teďka. A to je docela špatný, ale mi neříkejte, tady nic není, jakože takovýho, co bych jako mohl třeba prozkoumat. Bum, ok, to by bylo. I'm beautiful, ne, nejsi beautiful, že se nebudete, ne, ale jako je roztomilej, ale to mě nezajímá, že je roztomilej, mě zajímá to, proč mě takhle otravuješ. Jo, dobrý, jste byl jiný chodit, tak si sedl prostě na mě, a ještě mi zpomalil. Fakt borec. Tak jo, co je tady, tady je kejvka, tam jsou zombíci, já zkusím jít ještě na tady tuhle stranu ostrova, jestli tam třeba něco nebude, nebo takhle. Takhle. Protože já jsem ten celý ostrov neprošel, kdyby skrz naskrz, jo, takže přece jenom něco mi tady ještě zbývá, jakoby. Takže se podívám třeba tady. Ej, jo, můžu skočit. Dobrý, tady fakt nic není. Tady absolutně nic není, já můžu vyspělat na samotný vrch ostrova, ale vlastně neuvidím odsud.
Vidím jenom strom. Tam bych se chtěl dostat. Jo, to je můj cíl. To je můj cíl, tam se musíme dostat. Ať už s tou krutou nebo bez ní. Ale to mi je jedno. Jde mi hlavně o to se dostat teďka na povrch. Teda ne na povrch, na vrch tady tohohle stromu. Mám k tomu i bloky, takže jdem na to. Nevím, připadám teďka nějaký Tarzan. Kdybych tady prostě šplhal Tarzan po stromech, který má za zadkem husu. Jako, aspoň drží krok jako no. Teď se tady točí jak Beyblade. Track spinner. A, ty kokos. Takhle jsem kolem ní spadl. Ale nespadl, to je hlavní. Tak. Už prosím, zůstaň třeba dole někde stát. Takhle, bych tam měl být za chvilku. Takhle. Hop. Hop. A už bych měl být za chvilku nahoře. Ja. Tak. Dobrý a jsem nahoře tady tohle mega velkýho stromu. Můžete tak jakože rozhlídnout, ale absolutně nic tady není. Jenom furt tady slyším I'm Goose. Zajímá, že jsi Goose. Hlavně nevím, kde jsi, sakra. No asi jsem možná i rád, že nevím, kde je, že se teďka ztratil. Že najednou prostě tady nikde není. Ty idiote! No. Dámy a pánové, já se na to asi můžu vykašlat. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, dejte tam like. Jestli chcete pokračování v příběhu, nebo ne příběhu, pokračování v dalším videu, kde budu zase tady s Goosem. Mně to přijde, kdyby se tak jmenoval prostě Goose, ale je to prostě kachna asi, nebo já nevím, byla tak slepice a je to prostě úplně dementní, to je jedno. Mějte se krásně, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, pokud mi máte odběr, tak se už přihlašte a u dalšího videa čus.